jo, a ještě vám potřebuji říct, abyste nám dali odběr a klik. Abyste klikli na to červené tlačítko odběru a pak můžete i vedle na tlačítko zvonečku, až vám žádný další videa takovýhle neuniknou. Tak jo, já tu nebudu okecávat a můžeme jít rovnou na to. Jo. Tohle je naše. Jo. A jak to děte uzavřeli dvířka? Dneska jedeme s Filipem pendolínem do... Do Olomouce. Jak se těšíš, Filko? Dobře. Jakým jedeme vagónu? Pendolínem. A v jakém vagónu? Ve prvním. Ve prvním. Hledáme, když se dostaneme do našeho pílečku. Dáme to pohled, jestli... Takže kluci, klíč se nachází. To je na klíč, taková krabička na klíč. To musí být někde tady schovaný. Na lampě nebo někde, visí to někde, nevím. A dneska... Pauza! Abych to řekl, tak hrajeme pauzu samozřejmě, takže je to konec pauzy. Jsme v Olomouci v restauraci v Hamacka, kakorky. Já jsme vybrali smažený sír. Jako jaký to máš? Dobrý. A co to máš tíš? Žiziček? Dobrý, stačí. Takovej, že jsme vám chtěli ukázat, jak na tom skáčeme. Druhý den v Olomouci a dneska se vydáme na Svatý kopeček do zoologické zahrady a teďka musíme jít na hlavní nádraží a tam jít na vlak, ne, na autobus. Na autobus. Na což se Filka strašně moc těší. Na autobus.
bylo dobrý, že když jsme se měli, tak jsem se ptal Filipa, jaký zvířátko by chtěl vidět zoologický. A on mi říkal, že králíka. Tak jsem mu říkal, že zoologické asi králíky nebudou mít. A? Ahoj. Nás ze stofu nezbyl lístek, takže musím jít pěšky. Přes náměstí. A ty bys ho měl? Ne, já mám, měl. Ale už mám poslední lístek jenom. A to je jaký? Pro mě. No, ale já bych nebyl. Jsem měl vyhazovat tam ten. Ten ještě platí, jsme mohli s ním být. To trefila husa. Tak co tady budeme? Najednou? Dáme si pivku jedno. Kámo. Dáme si pivku, kámo? Thank you.